Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka, ve kterém si zahrajeme tuhle mapu, tady máte kód a je to v podstatě Call of Duty Zombies ve Fortniteu. Strašně se mi to líbilo, takže říkal jsem si, kámo, to zkusím si určitě zahrát i já, myslím si, že by to mohlo bavit i lidi na videu. A jo, pokud byste za mnou slyšeli šum, tak se moc omlouvám, suším právě teď maso, takže sorry. A já to asi jdu dál obkecávat, jdem do kreativu a zkusíme tuhle mapu. Wow, kámo, proč je to takový tmavý tohle, ten creative? Je to The Walking Dead Zombie Mode, ok, jdem to vyzkoušet. Ono to má takovou divnou barvu, ale už i v creative menu, to je takový divný, taková vybledlá. Máte to taky? Můžete mi to schválně dát vědět dolů do komentářů. Já to asi nemůžu dál otálet a jdem se pustit do hry. Starting game. Ty, já jsem mi přesvícený, koukám, kámo, sorry, ale to prostě mám studio u okna, i když mám žaluzie, tak prostě je to takový blbý, kámo, prosvítá to. A moje oči! Tak, co mám? Mám tady M1, ok. Kámo, to je, yes, to je farma z The Walking Dead, to je farma z The Walking Dead, asi druhá sezóna. Ok. Ty, to je tak promakaný! Ty zombíci chodí první kolo pomalu, stejně jako v Call of Duty. A měl bych je dát na jeden... Jo, zabiju je na jeden hit, kámo. Já je zabiju na jeden hit, jako nožem v Call of Duty. Já nevím, jestli jste koukali na to Call of Duty, když jsem vám tady natáčel, ale... Jo, tady to je zadarmo, jinak se otvírá za to. 250 gold mystery box, stejně jako v Call of Duty, kámo. Tam můžeme získat paprskomet v Call of Duty. Co tady máme? Tady to můžeme otevřít, ale... Nemůžem asi. Asi to nepůjde otevřít. Jo, tady kámo, tady to je zadělaný prostě jak Call of Duty. Co? Počkej, co to je za blbost, kámo? Kam já je měl zabít? Oni mi dávají goldy a dávají mi shieldy. Takže jsem teď přišel o goldy i o shieldy. Oh no. Tady to je zamčený, tak možná budeme muset... Okej. Okay. Tady ty goldy jsou takový naprd, kámo. LMGčko, ty krása, to asi bude nejlepší. Minigun by tady byl nejlepší. To si kupujem, jo, to si kupujem. Oh. Kámo, ou. Oh. Ok, tohle už je lepší vlna, koukám. Pár ještě zabugovaných. Ale dobrý, ještě jsou i pomalí. A dáváme na jeden hit ještě. Hydration 2 z 5, to jsem měl předtím 5 z 5. Počkej, tyhle pomalí. Oh no, oh no, tady jsou rychlí. Tyhle pomalí můžem... Sekat mission katanou. Kámo, to vypadá hustě, to vypadá fakt skvěle. Au. Ok, tady se musíme vyhýlovat. Nebo jakože hydratovat. Kámo, proč zas umřeli? Tak je to ještě lehce nedodělaný, koukám. Tady nemůžem projít. Je to malý, kámo, je to hodně malý. Myslel jsem si, že ta mapa bude větší, když jsem na ní koukal. Každopádně je strašně zajímavý, že se prostě inspirují jinýma hrama. Jo, a já si tudy nemůžu, to nejde koupit, jakoby jak v Call of Duty. Protože v Call of Duty máte dveře, který za peníze odemykáte. Který za peníze odemykáte. Dole vlevo můžete vidět, že mám 115 goldů. No, teď 130. O, OK. OK, už chodí i lepší zombíci. A já nemám náboje, kámo. Můžu, nemůžu. Kámo, tady jsou zabugovaný. Kámo, s tou katanou mě to baví. Ta katana je skvělá. Počkej, já chci ale zabít to. Ty vole, oni už jsou rychlí. Tak počkej, já si koupím náboje. Kámo, to děláš všechno dlouho. A! Kámo, to je strašně stresující, ty vole, jak v tom. Hele, hydration 2 z 5 máme, tak zase se budeme muset napít. To je takový lehce stresující. O! Jak prostě Call of Duty, kámo, zombies. Au, konec, kámo, konec kola, všichni umřeli. I když to je i v Call of Duty vlastně, vždycky, když jakoby běháte s těma zombíkama dlouho, tak umřou, ale není to po takovýhle chvilce jako tady. Kámo, dáme mystery box, pojď paprskomet. Pojď mi. Ding, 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 ding. Ne, kámo, to bude úplně špatný, ne, tady. Počkej, jak to vezmu? Kámo. Jo, aha, já jsem dostal MP5. Ty, já jsem pomalej, kámo. Kámo, už jich poměr je víc. A zruší mi to vždycky všechny shieldy. Oh, tady jsou jako smradlaví zombíci, který vybouchnou a dělají jako stink. Kámo, už jich je hodně tady, těch velkých. Kámo, já nemám náboje. Kámo, to je pruser. Co mám dělat? Pane bože.
Kamo, tady jsou malí zmetci. Kamo, to se mi líbí, to se mi strašně líbí. Ou, a dobrý, zabiju je na jeden hit tyhle do hlavy. Tahle M1 je celkem dobrá, kámo. Kolikátý je kolo? Round 4. A docela se to dávám, si myslím. Au. To jsou ty na dálku tyhle už, ne? Au, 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 au! Kámo, už si můžem koupit LMGčko. Co když zavřu? No, tak oni se odevřou. Nice, tohle se kupuje rychle. A náboje do tý, do pistolky. Kámo, pistolka je dobrá. Au. Ty ještě, že nešli tudy, to bych byl v háji. Oni zmizeli? Oni zmizeli. Kámo, nakoupíme se náboje do pistolky hodně. Pistolka is the way. Počkej, já nemůžu víc? A nebo jsem to zrušil. To je jedno. Za 80 goldů medkit? Počkej, hydration. Musíme se jít napít. Máme jedno z pěti. Kámo. Oni mě doženou, oni mě doženou. Ah. Dobrý, dobrý, round 5, pohoda, pohoda. Ne, není to pohoda, kámo. Dělej! Kuš mám. Počkej, já mám zas další SMG. O, kámo, kuš je dobrá. A ty kráso! Tak kuš je nejlepší. Která vás za 300 má neomezený množství nábojů. Kuš je derilová, kámo, vlastně úplně, tak teď nám to úplně sedne. Trošičku mě mrzí, že já nemůžu jít do horních pater. Že ta mapa není větší, kámo. Kámo. Já tou kuší zabiju každýho zombíka na ránu. OK, tak na tomhle se ji rozehrajete docela, jakože rozaimíte. Budu si muset napít, ještě dvě, to je dobrý. Ale pokud to je stejný jak v Call of Duty, tak pak budou chodit stejný zombíci, ale budou mít víc HP. Budou prostě těžší na zabití. Kama mám moc goldů, já normálně nevím, co s těma goldama už. Kamo, hydration, já mám, já se budu muset napít. Tak počkej, já teď vezmu ještě jednu tou. Kama mám strašně moc goldů, co s nima mám dělat? Tam byl minigun! LOL. Tak tady hustý, kámo. Tady ta pistolka je jenom v kreativu, ne? Kámo, já umřu teď. Já umřu, kámo, protože jsem pomalej. Já umřu. Já umřu. Já jsem mrtvej. Ne. Ho! Tu si děláš srandu. Počkej, já mám víc životů? Kámo, mám víc životů? OK. No ale stejně to nedám, kámo, oni jsou rychlí už. No to nedám teď. No jsem mrtvý, kámo. Jaký mám utíct? Ta hydration mě zabilo, kámo. To hydration mě zabilo. Počkej, oni se můžou probugovat ve dveřích, ne? Ty vole, kam mám jít tady? Kámo, ten je velký nějak. To je boss? No jasný, ten utíká. Kámo, já nevím, jak bych to dával bez tý... No jasný, má víc HP už. OK, šestý kolo není sranda. Bez tý kuše nevím, jak bych to zvládnul, popravdě. No jako takhle, já jsem to nezvládnul. Kam můžu jít sem? Nemůžu, no. Klasika. Au. Jsem dead. Konec. Konečná. I'm out. Ty vole, jako je to těžký lidi. Je to těžký. Dal jsem 48 000 damage. OK, tohle je rozhodně dost zajímavá mapa a hra. Pokud máte rádi zombíky, tak vám ji doporučuji, určitě si to zahrajte, i když PvEčko, Save the World je asi lepší. Nicméně, pokud máte nějakou zajímavou mapu z kreativu, kterou byste chtěli vidět tady u mě na kanále, tak mi můžete popsat dolů do komentářů a rovnou tam napsat i kód, pod kterým se jako nachází ta mapa. A můžu si zahrát i třeba vámi vytvořenou mapu, jestli vytvoříte třeba něco podobného, nebo jestli jste třeba vytvořili něco podobného s jinou mapou, tak mi můžete dát vědět dolů do komentářů, já bych si to vyzkoušel a pokud by se mi to líbilo, tak bych to mohl vyzkoušet i na videjko. Takže jestli máte nějaký nápady, tak
jsem s nimi. Pokud se vám líbilo videjko a chtěli byste to taky vyzkoušet, tak rozhodně to zkuste, můžete to hrát snad i s přáteli určitě. A to asi bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám líbilo, tak pokud ano, tak budu moc rád za každý like, popřípadě odběr se zvonečkem a já se s vámi loučím pro dnešek. Mějte se krásně. Čau, čau.